Ahoj, ahoj, vítejte všichni u nové epizody našeho vlogu. Já samozřejmě díky, že sledujete, doufám, že už jste dávno dali subscribe, že už jste nám dali lajky a že nás prostě následujete, doufám, že to tak je. Takhle začínají prosím vás všechny podcasty, na které koukám, tak jsem to zkusil taky, no ale pojďme hlavně my k tomu, co já mám dneska na srdci a co bych vám chtěl říct. Budeme se totiž dneska trochu bavit o těch nejoblíbenějších lidech vůbec a o jejich práci, takže se máte opravdu na co těšit. A protože sezona se překotným tempem blíží, já bych řekl, že doslova klepe na dveře. Pardon? Počkejte, teď vážně někdo klepe, tak pardon, já to musím vyřídit. Tak počkejte. Tak snad nás už nebude samozřejmě nikdo rušit a můžeme na věc. Sluší se před sezónou zopakovat a připomenout a někomu z vás možná i představit, jak se vlastně PHM Cup hraje a zaměříme se tak trošku na pravidla. Proto mě tvrzení, že se budeme dneska bavit o těch nejoblíbenějších lidech, je pravdivé. Opravdu budeme se bavit o rozhodčích a o jejich práci. Já sám jsem rozhodčí a vím, jak mě mají lidi rádi. Cítím velkou podporu, řekněme na každém kroku, každé jedno rozhodnutí. Velmi velká podpora, velmi si toho vážím, takže jsem rád, že rozhodčí jsou natolik oblíbení. No, rozhodli jsme se tímto videem, že se pokusíme vám vysvětlit zásadní rozdíly a důležité informace, abychom se vyhnuli nějakým nejasnostem na ledě, mimo něj a tak vůbec, protože je zásadní, aby každý hráč věděl, jak se PHM Cup posuzuje a pak se třeba vyhneme nějakým hysterickým záchvatům a hádkám a podobným věcem, které se bohužel dějí. Takže napněme všechny smysly, napněme uši a soustředíme se. Tak, obecná první informace pro vás. Zápasy PHM Cupu řídí jeden rozhodčí. Jeden rozhodčí sám je zaplacen za to, aby přijel a odřídil utkání. Musíte si uvědomit, že supluje v podstatě práci čárového, druhého čárového rozhodčího, hlavního rozhodčího, případně pomocného hlavního rozhodčího a brankového rozhodčího. Tak buďme prosím vás k rozhodčím shovívaví. Mají toho více než dost, co musí pojmout a v jednom to opravdu není sranda. Není to však dogma. Je možné, pokud týmy se dohodnou, dají vědět dopředu a dají takovouhle žádost, je možný pozvat i větší partu na ty zápasy, co se týká rozhodčích. Takže samozřejmě, pokud je zaplatíme, pokud hráči se složí a zaplatí další sudí, není problém, aby ten zápas odřídilo více sudích. Nicméně na schůzi vedoucích po loňské sezóně bylo odhlasováno, že jeden svým výkonem někdy velmi stačí. Druhý bod je důležité zmínit také. PHM Cup se musí nějakým způsobem vejít do časového limitu daného pronájmem ledu. Tím myslím, ten zápas se musí vejít do nějakého časového limitu. Máme led pronajatý na 1 hodinu a 15 minut, tedy do tohoto času se snažíme vměstnat 3x 15 minut čistého času, tedy že se čas zastavuje společně s tím, jak se přerušuje hra. Proto je PHM Cup v tomhle ohledu zcela jiný než třeba jiné pražské soutěže, kde se začíná hrát prostě až když se všichni sejdou, až když všichni přijdou, až přijde rozhodčí, až přijde golman a až se prostě řekne, že se hraje. Tohle je prostě nás velká změna a myslíme na to. PHM Cup musí začít včas, aby se to všechno zvládlo. Rozbruslení trvá jenom 3 minutky a pak se hraje. Snažíme se, ať se u nás nečeká na rozhodčího a podobně. Prostě ať je všechno ready.
A i vy musíte tím pádem jako hráči být prostě ready. Prostě dorazit tam včas, rozbruslit se a jde se na věc. Klasická situace, to jsou ty momenty, kdy se čeká na brankáře, který nedorazil. Tak pozor, na to pamatují i naše propozice a nařizují tak týmu, který není připraven v řádném čase nastoupit na zahajovací buly, včetně brankaře v brance, aby nastoupili v šesti hráčích v poli a ihned se hraje. Tým, který to dokonce jakoby nechce takto udělat, nebo by se proti tomuto pravidlu nějakým způsobem zdráhal, nebo ještě dále zdržoval, může být penalizován technickým gólem za každou minutu. Je to správné pravidlo. Uvědomte si, že ten druhý tým přišel, je tam připraven, má tam golmana, má tam všechny hráče a čekáme prostě jenom na jeden tým nebo na někoho. To prostě se nesluší, není to vhodné, takže proti tomu týmu, který se provinil, jsou tam tyto pravidla. Tak, dostáváme se k úpravám pravidel. Puk, pokud jde do sítě a vrací se zpátky do hry, hrajeme dál. Snažíme se méně přerušovat, než je nutné, proto když je to možné, tak se snažíme hrát dál. Já sám třeba někdy nechám hru plynout, i když prostě kotouč vyletí do stropu, vrací se do hry, má ho tam back, pěkně pod kontrolou, není žádný problém, nikde nic nehrozí z toho žádná situace, ale můžu vynechat několik desítek vteřin zdržujícího přerušení, tak prostě nepřeruším a jede se dál. Jo, to znamená zbytečné věci, které se nemusí pískat, tohohle typu se nepískají, takže když se jde do sítě, tak určitě hrajeme dál. Když jsme u zrychlování hry, které je samozřejmě pro nás velmi podstatné, tak zrychlení ho můžeme dosáhnout často při posuzování vyhození kotouče přes všechny čáry a posuzovat to nějakým způsobem citlivě. To znamená tedy, pokud se může hrát, icing se prostě nemusí pískat a ani se nemusí odpískat. My samozřejmě posuzujeme, uplatňujeme takzvané to hybridní posuzování zakázaného uvolňování, ale navíc, pokud je ještě šance hrát, tak hrajeme dál. A navíc PHM Cup uděluje takové právo, řekněme, sudím, kteří mohou i sebejasnější icing neodpískat, pokud se rozhodnou, že je třeba například potřeba dohnat ztráta, která byla v první třetině způsobená tím, že třeba brankář si upravoval pásky na výstroj a čekali jsme na něj 2 minuty, nebo jsme museli převrtat brány, protože odpadl kus ledu, který je drží a podobně. Takže prostě není nutnost odpískat icing a v PHM Cupu rozhodčí má toto právo neodpískat. To znamená, prosím vás, i vy všichni třeba ty golmani a tak podobně, který nás posloucháte teďkon, nerozčilujte se, že není odpískán icing. Prostě to tak nemusí být a je potřeba se s tím prostě smířit, protože chceme hlavně hrát a ne přerušovat a střídat a podobně. V tuhle chvíli jsem se dotkl trošku brankářů, tak se trošku omlouvám, ale teď zase bych chtěl trošku jim jakoby na tu jejich notičku trošku zahrát. Takže u nás PHM Cupu zase neuplatňujeme třeba pravidlo toho, že může hrát brankář i mimo lichoběžní. Takže prosím vás, pokud tady máme někoho, kdo je prostě dobrý na holi, golman, který dokáže vymíchat soupeře a poslat svého kolegu do breaku, tak to může v PHM Cupu rozbalit úplně naplno, protože klidně může až do rohu se vytáhnout někam k pravému manťáku, vzít si kotouč a poslat to dopředu. Takže klidně se můžete naplno ukázat. Vrátím se ještě k tomu zakázanému uvolnění, o kterém jsem hovořil. Takže když už je písknutý, tak není uplatňováno ještě další pravidlo, a to o zákazu střídání provinivšího se týmu. Jeden rozhodčí samozřejmě nemá možnost tohle nějakým způsobem ohlídat. To znamená, že se může střídat, i když máte odpískáno zakázané uvolnění. A byl jsem u provinění, tak pojďme těm hlavním. Prosím vás, tresty. Samozřejmě dějí se a udělují se za něj tresty, to je jasné. Především chceme chránit hráče. Jako jsme samozřejmě velice na velmi vysoké a kvalitní úrovni vedená liga, ale přece jenom furt jsme jenom Beer Liga.
taková pivní liga nebo odborářská liga, taková plácená, jsme nižší než okresní přebor, je to tak, musíme si to uznat. Takže rozhodně tady nechceme vidět nějaké přehnaně namotivované borce, který tam budou nějaký hobíky a začínající hráče mazat po manťácích, jo? Nebo kohokoliv, kdo bude nějakým způsobem používat hokejku jako valašku a sekat s ní zleva doprava, to prostě samozřejmě ne a to se trestat bude. Takže tak. Ale zase jedna výhoda u těch trestů je, že jelikož máme i kratší hrací čas než je normální standardní hrací čas, tak máme samozřejmě i trošku kratší tresty. Tresty jsou jenom minuta 45. Ale vyšší tresty, ty už jsou samozřejmě klasický, to znamená 5-minutový, 10-minutový, můžeme samozřejmě dávat i vyšší tresty do konce hry a tak podobně. My samozřejmě věříme, že celá liga letošní sezóna bude v přátelském duchu a opravdu ve sportovním, řekněme, režimu. A že toho disciplinární komise, která je připravená řešit případné přestupky a tak toho příliš na starosti mít nebude, pevně tomu věřím. Dále bych ještě rád zmínil a požádal vás o spolupráci při zápasech. Nechoďte prosím vás daleko dříve, než je dokončena úprava ledové plochy a než má ledař hotovou svou práci a navíc ještě dříve, než nám začíná pronájem. Jo? Prosím vás, pojďme se na tomto dohodnout, aby i ledaři měli z nás trošku radost a nebáli se, že jim tam někdo ustřelí kotník kvůli tomu, že už se chce rychle rozcvičit, i když třeba do začátku pronájmu zbývá třeba 5 minut. A samozřejmě, i když je dohráno, pojďme prostě z ledu vyklidit ten led co nejrychleji, ať zase ledař může pokračovat ve své práci. Velice nám tím pomůžete tak, aby nás i ledaři na stadionech měli rádi, za co bychom byli i my samozřejmě rádi. Těším se s vámi samozřejmě na viděnou jako rozhodčí, děkuju za ty slova podpory, už teď jakoby si dokážu představit, jak moc mě budete podporovat v mých rozhodnutích, které budu udělovat v průběhu vašich zápasů, takže se na to samozřejmě velmi těším a startujeme už 3.9. neděli. Tak pojďte si to užít s náma.